Salvie je upravená verze elektroakupunkturního přístroje EAV. Salvie zjišťuje toxické zatížení organismu a alergické reakce. Testuje také snášenlivost alopatických preparátů a také vhodnost bylinných tinktur od nás naděje, což nám dává možnost lépe sestavit kůru na míru konkrétnímu člověku. Po zjištění živé zátěže virů, bakterií, parazitů, plísní máme možnost je likvidovat plazmovým generátorem, přístrojem Harmony nebo bylinnými preparáty.